Stojíte na pláži, vlny omývají vaše nohy a pod nimi mizí zrnka písku, stejná zrnka, která možná kdysi dávno cítila dotek jiných bytostí, jiných civilizací, o nichž nemáme ani tušení. Co když všechno, co víme o historii naší planety, je jen poslední kapitolou mnohem delšího příběhu? Každý z nás vyrůstal s představou, že lidstvo představuje vrchol evoluce na Zemi, první a jediný druh, který dosáhl technologické vyspělosti. Ale co kdyby tato představa byla pouhou iluzí? Co kdyby před námi existovaly jiné inteligentní bytosti, jiné civilizace, které vzkvétaly, budovaly města, poznávaly zákony vesmíru a nakonec zmizely beze stopy? Archeologové nacházejí po celém světě artefakty, které nedokážou vysvětlit. Geologové objevují anomálie v zemských vrstvách, které popírají naše chápání minulosti. A fyzikové přicházejí s teoriemi o čase a prostoru, jež otevírají dveře k možnostem, nad kterými se tají dech. Představte si civilizaci, která existovala před desítkami milionů let, v době, kdy po dinosaurech zůstaly jenom kosti. Civilizaci, která možná dosáhla technologické singularity, kolonizovala sluneční soustavu, nebo dokonce cestovala mezi hvězdami, a pak z důvodů, které můžeme jen hádat, zmizela. Nevyhnutelná katastrofa? Sebedestrukce? Nebo možná evoluce do formy existence, kterou si ani nedokážeme představit? Důkazy takové civilizace by dávno podlehly erozi, tektonickým pohybům, či by byly pohřbeny pod kilometry sedimentů. Planeta sama je jako palimpsest, pergamen, který byl mnohokrát popsán a znovu vymazán, přičemž každá nová vrstva překrývá tu předchozí, až téměř zmizí. Tato hypotéza není jen fascinující myšlenkový experiment, je to výzva našemu chápání času, historie a našeho místa ve vesmíru. Nutí nás přehodnotit, co považujeme za samozřejmé, a otevřít mysl možnostem, které jsme dosud odmítali jako nemožné. Pokud naše civilizace není první, jak by to změnilo náš pohled na budoucnost lidstva? Na naše šance na přežití? Na naši kosmickou jedinečnost? Pokud vás fascinují tyto hlubší otázky o našem původu a místu ve vesmíru, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu, kde pravidelně odkrýváme roušku tajemství, která přepisují naše chápání světa. Myšlenka, že lidstvo nemusí být první pokročilou civilizací na Zemi, zní jako námět na science fiction film. Přesto se v roce 2018 dva seriózní vědci rozhodli tuto otázku prozkoumat s veškerou akademickou vážností. Gavin Schmidt, klimatolog z NASA, a Adam Frank, astrofyzik z Rochesterské univerzity, formulovali takzvanou siluriánskou hypotézu, pojmenovanou podle fiktivního druhu ještěrů z britského seriálu Doctor Who. Jejich základní otázka byla prostá. Pokud by na Zemi existovala technologická civilizace desítky nebo stovky milionů let před námi, jak bychom ji mohli dnes detekovat? Je to mnohem složitější problém, než by se mohlo zdát. Náš pohled na dějiny planety Země je založen na přesvědčení, že lidstvo je první a jediná technologická civilizace, která se zde kdy rozvinula. Oficiální vědecký příběh naší planety začíná před přibližně 4,5 miliardami let, kdy se sformovala z prachu a plynu sluneční mlhoviny. Pak následovalo období prvotního bombardování, vytvoření Měsíce, postupné ochlazování, vznik prvních oceánů a atmosféry. První život se objevil poměrně brzy, před více než 3,5 miliardami let, ale byly to jen jednoduché jednobuněčné organismy. Mnohobuněčný život se rozvinul teprve před zhruba 700 miliony let. Poté přišli trilobiti, ryby, obojživelníci, plazy, dinosauři, savci a nakonec před pouhými 2 miliony let hominidé. Celá historie lidského druhu Homo sapiens je pouhý okamžik v geologickém čase, 200 000 let. A technologická civilizace? Ta existuje sotva 10 000 let od neolitické revoluce a průmyslová společnost, jak ji známe dnes, pouhých 200 let. To je tak krátký časový úsek, že v geologickém záznamu by měl sotva viditelnou tloušťku lidského vlasu. Přesto naše přítomnost na této planetě zanechává výrazné stopy. Geologové již používají termín antropocén k označení nové geologické epochy, ve které je dominantním faktorem utvářejícím zemský povrch lidská aktivita. Vypouštíme do atmosféry miliardy tun oxidu uhličitého, měníme chemické složení oceánů, přetváříme více než 70% zemského povrchu, způsobujeme vymírání druhů tempem, které je srovnatelné s největšími katastrofami v historii Země, a zanecháváme po sobě vrstvy plastů, betonu, radioaktivních izotopů a dalších materiálů, které příroda sama nikdy nevytvořila. Za několik milionů let budou tyto stopy jediným svědectvím o naší existenci. Naše města se rozpadnou,
Oceány možná pokryjí současné pevniny, tektonické desky posunou kontinenty a většina našich výtvorů zmizí v hlubinách země. Co zůstane, bude tenká vrstva neobvyklých sedimentů, stopy po antropocénu. Možná s vysokou koncentrací těžkých kovů, radioaktivních prvků, mikroplastů nebo nezvyklé stratigrafické změny naznačující náhlé klimatické výkyvy. A přesně to je bod, od kterého se odvíjí siluriánská hypotéza. Pokud by před námi existovala jiná technologická civilizace, ať už by to byli inteligentní potomci dinosaurů, pokročilí savci nebo zcela jiná forma života, musela by také zanechat podobnou geologickou signaturu. A my bychom tuto signaturu mohli teoreticky objevit a rozpoznat, pokud bychom věděli, co hledat. Ale je to opravdu tak jednoduché? Na první pohled by se mohlo zdát, že absence důkazů je důkazem absence. Nikdy jsme neobjevili fosilní zbytky vyspělé technologie, žádný ještěří smartfony nebo trilobitní počítače. Nikdy jsme nenašli pozůstatky silnic, měst nebo továren starých desítek milionů let. Nikdy jsme neviděli geometrické struktury v horninách, které by svědčily o umělém původu. Je však třeba si uvědomit, jak málo toho víme o dávné minulosti naší planety. Fosilní záznam je extrémně neúplný. Z veškerého života, který kdy existoval na Zemi, se dochovalo v podobě fosilí méně než 0,1%. A to mluvíme pouze o biologických tvorech, kteří měli pevné části těla, jako jsou kosti nebo schránky. Po měkkých tělech obvykle nezůstane vůbec nic. A stejně tak by se nezachovaly ani nástroje, budovy nebo artefakty vyrobené z materiálů, které podléhají rychlé degradaci. Navíc, geologie je dynamický proces. Zemská kůra se neustále přetváří, staré horniny se taví v zemském plášti, nové se formují na povrchu. Kontinenty se pohybují, oceány mění svou polohu, hory se zvedají a zase erodují. Za miliony let se prakticky celý povrch planety kompletně přemění. To znamená, že pokud by existovala civilizace před 100 miliony let, geologické procesy by mohly všechny její stopy pohřbít tak hluboko, že by byly nedostupné našim současným vědeckým metodám. V tomto dokumentu prozkoumáme nejrůznější aspekty této fascinující hypotézy. Podíváme se na geologické důkazy, které by mohly naznačovat přítomnost dávné civilizace. Probereme časová měřítka a pravděpodobnost zachování technologických artefaktů. Zamyslíme se nad alternativními formami inteligence a technologie, které by mohly existovat v dávné minulosti. Prozkoumáme nevysvětlené anomálie v geologickém záznamu i záhadné archeologické nálezy. A nakonec se zamyslíme nad tím, co by objev takové civilizace znamenal pro naše chápání vlastní budoucnosti. Takže vstupte s námi do světa vědecké spekulace na hranici mezi geologií, archeologií, astronomií a filozofií. Společně se pokusíme odpovědět na otázku, co když lidstvo není první civilizací na Zemi? Abychom mohli seriózně uvažovat o možnosti dávné, předlidské civilizace, musíme nejprve pochopit časová měřítka, s nimiž pracujeme, a fyzické procesy, které formují a přetvářejí povrch naší planety. Jen tak získáme představu o tom, co by mohlo přetrvat a co by nenávratně zmizelo ve víru geologického času. Začněme tím nejzákladnějším, věkem Země. Naše planeta existuje přibližně 4,5 miliardy let. To je číslo tak obrovské, že ho lidská mysl těžko uchopuje. Zkusme si to představit jinak. Kdyby celá historie Země byla zhuštěna do jediného roku, pak by se první jednoduché jednobuněčné organismy objevily někdy v březnu. Mnohobuněčný život by se rozvinul až v listopadu. Dinosauři by vládli planetě od poloviny prosince a vyhynuli by 26. prosince. Pěvní lidé by se objevili 31. prosince kolem 10. hodiny večer a celá zaznamenaná lidská historie by se odehrála v posledních 30 sekundách roku. V tomto měřítku by hypotetická civilizace, která by existovala řekněme před 100 miliony let, zanikla někdy 24. prosince z celých 7 dní před příchodem lidí. To znamená, že bychom od ní byli odděleni časovou propastí, která je 15krát delší než celá existence lidského druhu. Během takto dlouhého časového období dochází k masivním geologickým změnám. Zemská kůra se skládá z tektonických desek, které se neustále pohybují, narážejí do sebe, podsouvají se jedna pod druhou.
Rychlost jejich pohybu je srovnatelná s rychlostí růstu lidských nechtů několik centimetrů ročně. To se může zdát málo, ale za 100 milionů let se kontinenty posunou o tisíce kilometrů. Současná podoba kontinentů by byla v té době zcela k nepoznání. Kromě pohybu tektonických desek se povrch Země neustále přetváří i jinými procesy. Eroze způsobená větrem, deštěm, řekami a ledovci neúnavně obrušuje hory a odnáší materiál do nížin a oceánů, kde se ukládá v podobě sedimentů. Za dostatečně dlouhou dobu mohou být i nejvyšší hory srovnány se zemí. Himálajské pohoří, které dnes dosahuje výšky přes 8000 metrů, se zvedá rychlostí přibližně 1 cm ročně. Ale současně je erodováno podobnou rychlostí. Za 100 milionů let by po něm nezbylo téměř nic, pokud by tektonické síly nevytvořily nové horské pásmo. Sedimenty, které se ukládají na dně oceánů, postupně tvědnou a přeměňují se v sedimentární horniny. Ty mohou být později vyzdviženy nad hladinu moře, kde jsou opět vystaveny erozi, nebo mohou být vtaženy hlouběji do země, kde jsou pod vlivem vysokého tlaku a teploty přeměněny na metamorfované horniny, či dokonce roztaveny a stávají se součástí magmatu. Tento nekonečný cyklus přeměny hornin, známý jako horninový cyklus, neustále recykluje materiál zemské kůry. Co by to znamenalo pro pozůstatky dávné civilizace? Většina lidských artefaktů by neměla šanci přežít tak dlouhou dobu. Podívejme se na typické materiály, které používáme a jak dlouho vydrží v přírodních podmínkách. Začněme s těmi nejkratšího tévání. Papír a dřevo v běžných podmínkách vydrží jen několik desetiletí, než se rozloží. V extrémně suchých podmínkách, jako jsou pouště, nebo naopak v prostředí s nedostatkem kyslíku, jako jsou bažiny, mohou přetrvat stovky či tisíce let. Ale miliony let? Téměř nemožné. Plasty, které dnes považujeme za ekologický problém právě kvůli jejich trvanlivosti, by vydržely déle, ale i tak by se většina z nich rozložila během několika tisíc let. Některé typy plastů by mohly zanechat chemické stopy v sedimentech, ale jako fyzické objekty by zmizely. Kovy jako železo by podlehly korozi během několika staletí, pokud by nebyly chráněny. Ušlechtilejší kovy jako měď, stříbro nebo zlato by vydržely déle, ale i ty by nakonec podlehly chemickým reakcím nebo by byly pohřbeny pod vrstvami sedimentů. Beton, který tvoří základ naší moderní infrastruktury, má životnost několik set let, v ideálních podmínkách možná několik tisíc. Ale i ten by nakonec popraskal, rozpadl se a proměnil v prach. Sklo by se rozložilo na křemičitý písek, keramika by se rozdrobila. Dokonce i nejtrvanlivější lidské stavby, jako jsou pyramidy, by byly za několik milionů let srovnány se zemí, rozneseny větrem a deštěm. Nejtrvanlivějším dědictvím naší civilizace by pravděpodobně byly geologické anomálie. Koncentrace těžkých kovů v určitých vrstvách sedimentů, změny v izotopickém složení uhlíku v atmosféře zaznamenané v letokruzích fosilních stromů a ledovcových větech, přítomnost radioaktivních pévků s dlouhým poločasem rozpadu, jako je plutonium, nebo náhlé změny ve fosilním záznamu naznačující masové vymírání druhů. Vědecká studie z roku 2017 odhadla, že pokud by lidská civilizace zanikla, veškeré viditelné stopy by zmizely za 50 milionů let. To je pouhá 1% historie Země. Za 100 milionů let by nezůstalo prakticky nic kromě těch nejjemnějších geochemických anomálií, které by dokázal rozpoznat jen velmi pozorný a technologicky vyspělý pozorovatel. A to je klíčový bod, abychom mohli detekovat stopy dávné civilizace. Museli bychom vědět, co hledat a mít technologii schopnou to najít. Je možné, že takové stopy jsou všude kolem nás, ale my je neumíme rozpoznat, protože hledáme něco, co připomíná naši vlastní civilizaci. Představme si, že by inteligentní dinosauři vyvinuli technologickou civilizaci. Jejich technologie by mohla být založena na zcela jiných principech než naše. Možná by nevyužívali kovy, ale biologické materiály. Možná by jejich stavby byly organické, možná by jejich počítače fungovaly na biochemických principech.
Takové technologie by se zachovaly ještě hůře než ty naše. Dalším důležitým faktorem je rozšíření civilizace po planetě. Současná lidská civilizace se rozšířila do všech koutů světa, ale nebylo tomu tak vždy. Ještě před několika tisíci lety byla většina technologicky vyspělých společností soustředěna jen v několika oblastech v Mezopotámii, Egyptě, Indii, Číně. Pokud by dávná civilizace existovala jen na omezeném území, které je dnes pod hladinou oceánu nebo bylo pohlceno subdukční zónou, kde se jedna tektonická deska podsouvá pod druhou, mohli bychom ji snadno přehlédnout. Když se podíváme na složení geologických vůstev odpovídajících různým obdobím historie Země, najdeme v nich různé anomálie. Například na hranici křídy a paleokénu, která odpovídá době vymření dinosaurů před 65 miliony let, se nachází tenká vůstva jílu bohatá na iridium pěvek, který je na Zemi vzácný, ale běžný v meteoritech. To vedlo k teorii, že dinosaury vyhubil dopad asteroidu. Ale co kdyby některé anomálie, které připisujeme přírodním katastrofám, byly ve skutečnosti stopami po aktivitách jiné civilizace? Například období známé jako paleocéně-eocénní teplotní maximum, které nastalo před 56 miliony let, je charakteristické náhlým uvolněním obrovského množství uhlíku do atmosféry, což vedlo ke globálnímu oteplení o 5 až 8 stupňů Celsia. Vědci se domnívají, že příčinou byl výron metanu z oceánského dna, ale nemohlo to být způsobeno průmyslovou činností nějaké dávné civilizace? To jsou otázky, které si vědci jako Schmidt a Frank pokládají. Netvrdí, že dávná civilizace existovala, ale poukazují na to, že pokud bychom měli hledat stopy takové civilizace, museli bychom se zaměřit na geochemické anomálie, které by mohly být jejím pozůstatkem, stejně jako antropocén bude pozůstatkem naší civilizace pro případné budoucí inteligentní bytosti, které budou obývat Zemi za desítky milionů let. Když v roce 2013 procházel geolog Robin Wordsworth data o atmosférických koncentracích oxidu uhličitého v dávné minulosti Země, narazil na něco zvláštního. Před 56 miliony let došlo k náhlému a dramatickému nárůstu teploty planety o 5 až 8 stupňů Celsia během pouhých 20 000 let, což je v geologickém měřítku pouhý okamžik. Tato událost, známá jako paleocéně-eocénní teplotní maximum, byla doprovázena masivním uvolněním uhlíku do atmosféry. Wordsworth si nemohl nevšimnout nápadné podobnosti s tím, co se děje dnes v důsledku lidské činnosti. Paleocéně-eocénní teplotní maximum není jediná záhadná událost v geologické historii Země. Před 252 miliony let došlo k největšímu masovému vymírání v historii planety, známému jako permské vymírání. Vyhynulo téměř 96% všech mořských druhů a 70% suchozemských obratlovců. Příčina této katastrofy není dodnes zcela objasněna, ačkoliv vědci mají několik teorií, včetně rozsáhlé vulkanické činnosti v oblasti dnešní Sibiře, která uvolnila do atmosféry obrovské množství skleníkových plynů a způsobila acidifikaci oceánů. Zajímavé je, že permské vymírání vykazuje některé charakteristiky, které jsou podobné těm, jež pozorujeme v antropocénu. Rychlý nárůst koncentrace oxidu uhličitého v atmosféře, acidifikace oceánů, globální oteplování, ztráta biodiverzity. Je to jen náhoda? Nebo je možné, že tato katastrofa byla způsobena aktivitami nějaké dávné technologické civilizace? Samozřejmě, standardní vědecké vysvětlení těchto událostí je založeno na přírodních procesech. Ale to je přesně ten problém, na který Schmidt a Frank upozorňují. Pokud by dávná civilizace způsobila environmentální katastrofu podobnou té, kterou způsobujeme my dnes, jak bychom ji rozlišili od přírodní události? Zvláště když bychom ani neočekávali, že by taková civilizace mohla existovat? Podívejme se na další nevysvětlené anomálie v geologickém záznamu. V některých vrstvách hornin se nacházejí neobvykle vysoké koncentrace pěvků, které jsou na Zemi běžně vzácné, jako je iridium, platina nebo osmiridium. Tyto anomálie jsou často vysvětlovány jako důsledek dopadu meteoritů nebo asteroidů.
protože tyto pěvky jsou běžnější ve vesmírných tělesech než na Zemi. Ale co kdyby některé z těchto anomálií byly výsledkem těžební nebo průmyslové činnosti dávné civilizace? Například na hranici křídy a paleokénu, která odpovídá době vymření dinosaurů před 65 miliony let, se nachází tenká voustva jílu bohatá na iridium. To vedlo k teorii, že dinosaury vyhubil dopad asteroidu. Ale jsou i jiné vrstvy bohaté na vzácné pěvky, pro které nemáme tak jasné vysvětlení. Dalším zajímavým fenoménem jsou takzvané uhlíkové isotopické anomálie. Uhlík se vyskytuje ve dvou stabilních izotopech, uhlík 12 a uhlík 13. Poměr těchto izotopů v atmosféře, oceánech a horninách se může měnit v důsledku různých procesů, včetně biologické aktivity. Živé organismy preferenčně využívají lehčí izotop uhlíku 12, takže jejich těla a produkty jejich metabolismu mají nižší poměr uhlíku 13 ku uhlíku 12 než okolní prostředí. Když lidé spalují fosilní paliva, která jsou pozůstatkem dávných organismů, uvolňují do atmosféry uhlík s nízkým poměrem uhlíku 13 ku uhlíku 12. To vytváří charakteristickou isotopickou signaturu, kterou budou budoucí geologové moci detekovat jako důkaz antropocénu. A právě takové anomálie v poměru izotopů uhlíku se objevují na různých místech geologického záznamu, například během již zmíněného paleocéně eocénního teplotního maxima. Standardní vysvětlení je, že došlo k náhlému uvolnění metanu z oceánského dna, což je také biologický produkt s nízkým poměrem izotopů uhlíku. Ale mohlo by to být způsobeno i průmyslovou činností? Dalším typem potenciální technologické signatury jsou radioaktivní izotopy. Lidská civilizace vytvořila množství radioaktivních pěvků, které se v přírodě běžně nevyskytují, jako je plutonium 239 nebo cesium 137. Tyto pěvky mají dlouhý poločas rozpadu a zůstanou detekovatelné po tisíce nebo dokonce miliony let. Pokud by dávná civilizace využívala jadernou energii nebo zbraně, mohla by také zanechat podobné stopy. Ale i bez jaderné technologie by civilizace mohla zanechat detekovatelné stopy radioaktivity. Těžba a zpracování uranové rudy, spalování uhlí, které obsahuje stopy uranu a toria, nebo dokonce jen hluboké vlty, které by mohly narušit přirozené podzemní zásobníky radioaktivních plynů, to vše by mohlo vytvořit anomálie v radioaktivitě určitých geologických vrstev. Zajímavým příkladem je tzv. Přírodní jaderná reakce v Oklo v Gabonu. Před přibližně 1,7 miliardami let byly podmínky na Zemi takové, že mohlo dojít k přirozené štěpné reakci v uranovém ložisku. Vysoká koncentrace uranu, přítomnost vody jako moderátoru a absence pěvků pohlcujících neutrony vedly k jaderné reakci, která trvala několik stovek tisíc let. To zanechalo charakteristickou stopu v izotopickém složení pěvků v této oblasti, kterou vědci objevili v roce 1972. Kdyby dávná civilizace využívala jadernou energii, mohla by zanechat podobné stopy. Ale jak bychom rozlišili přirozenou jadernou reakci od umělé? To je další příklad toho, jak obtížné by bylo identifikovat stopy dávné technologické civilizace. Krátery jsou dalším zajímavým fenoménem. Na Zemi známe stovky impaktních kráterů, které vznikly dopadem meteoritů nebo asteroidů. Ale ne všechny kruhové útvary v zemské kůře mají jednoznačné vysvětlení. Některé mohou být výsledkem vulkanické činnosti, jiné mohly vzniknout kolapsem podzemních dutin a další mají původ, který je stále předmětem vědeckých debat. Co kdyby některé z těchto záhadných kráterů byly ve skutečnosti pozůstatky po aktivitách dávné civilizace? Mohlo by jít o místa, kde probíhaly rozsáhlé těžební operace, testování výkonných zbraní nebo dokonce starty a přistání kosmických lodí. Samozřejmě, pro žádný ze známých kráterů nemáme důkazy, které by podporovaly takovou hypotézu, ale je to typ stopy, který bychom mohli hledat. Kromě fyzických a chemických stop bychom mohli hledat i biologické důkazy dávné civilizace. Pokud by taková civilizace existovala, mohla by manipulovat s genetickým materiálem, vytvářet nové druhy nebo modifikovat existující.
To by mohlo zanechat stopy v genomech dnešních organismů. Genetici zjistili, že genom mnoha organismů obsahuje takzvané sobecké genetické pévky, nebo genetické parazity, jako jsou transpozony, které se mohou přesouvat z jednoho místa v genomu na jiné. Některé z těchto pévků vypadají, jako by byly uměle vloženy, ačkoliv standardní vysvětlení je, že jde o výsledek přírodních procesů, jako je horizontální přenos genů mezi různými druhy. Ale co kdyby některé z těchto genetických anomálií byly ve skutečnosti pozůstatkem genetického inženýrství prováděného dávnou civilizací? Opět, nemáme žádné konkrétní důkazy, které by tuto hypotézu podporovaly, ale je to další oblast, kde bychom mohli hledat stopy. Je také možné, že dávná civilizace by zanechala stopy mimo Zemi. Pokud dosáhla schopnosti cestovat vesmírem, mohla by zanechat artefakty na Měsíci, Marsu nebo jiných tělesech sluneční soustavy. Tyto artefakty by mohly přetrvat mnohem déle než cokoliv na Zemi, protože na těchto tělesech neprobíhají geologické procesy jako eroze nebo tektonická aktivita takovou rychlostí jako na Zemi. Na Měsíci například mohou stopy po dopadu meteoritů přetrvat miliardy let. Kdyby tam dávná civilizace zanechala nějaké struktury, mohly by být stále viditelné. Ale zatím jsme na Měsíci nenašli nic, co by nasvědčovalo přítomnosti umělých struktur, které by nepocházely z moderních lidských misí. Podobně Mars, který má mnohem méně aktivní geologii než Země, by mohl uchovávat stopy dávné civilizace po mnohem delší dobu. Některé záhadné útvary na Marsu, jako je slavná tvář na Marsu nebo údajné pyramidy, byly navrženy jako možné důkazy dávné civilizace, ale detailnější průzkum ukázal, že jde o přirozené geologické útvary. To nás přivádí k další důležité otázce. Pokud by dávná civilizace existovala, proč bychom nenašli žádné jednoznačné důkazy její existence? Proč žádné fosilie inteligentních bytostí kromě hominidů? Proč žádné fosilní pozůstatky jejich technologií? Jednou z možných odpovědí je, že fosilní záznam je extrémně neúplný. Z veškerého života, který kdy existoval na Zemi, se dochovalo v podobě fosilií méně než 0,1%. A většina z toho jsou jen tvrdé části těl, jako jsou kosti, zuby nebo schránky. Pokud by inteligentní bytosti neměly tvrdý skelet, jejich šance na fosilizaci by byly minimální. Navíc, pokud by taková civilizace existovala jen krátce v geologickém měřítku, řekněme několik tisíc nebo 10 000 let, jako naše vlastní, pravděpodobnost, že by jejich fosilie byly objeveny, by byla extrémně nízká. Zvláště pokud by populace těchto bytostí byla relativně malá a koncentrovaná jen v některých oblastech. V roce 1901 bylo při potápění u pobřeží řeckého ostrova Antikytéra objeveno něco, co by podle konvenčního chápání historie nemělo existovat. Mezi troskami starověké římské lodi ležel podivný, silně skorodovaný kovový předmět, který se později stal známým jako antikytérský mechanismus. Trvalo téměř celé století, než vědci s pomocí moderních technologií, jako jsou počítačové tomografie, dokázali odhalit, oč se jedná. Výsledek je ohromující, jde o složitý astronomický počítač z 1. století před naším letopočtem, který dokázal předpovídat pozice Slunce, Měsíce a pravděpodobně i planet, určovat fáze Měsíce a předpovídat zatmění s pozoruhodnou přesností. Mechanismus obsahoval nejméně 30 přesně vyrobených bronzových ozubených kol uspořádaných v důmyslném diferenciálním převodu, což je technologie, o které se dříve předpokládalo, že byla vynalezena až v 16. století našeho letopočtu. Jeho objevení zcela změnilo naše chápání technologických schopností starověkých Řeků. Antikytérský mechanismus je příkladem takzvaného out of place artefakt, předmětu, který se zdá být technologicky příliš pokročilý na dobu, ze které pochází. Takových artefaktů bylo po celém světě nalezeno více, i když většina z nich má pravděpodobnější vysvětlení než dávná supercivilizace. Například takzvaná bagdátská baterie, hliněná nádoba obsahující měděný válec a železnou tyč, která byla objevena v Iráku a datována do partského období,
mezi rokem 250 před naším letopočtem a 223 našeho letopočtu. Někteří badatelé navrhli, že mohla fungovat jako primitivní galvanický článek, i když většina archeologů se přiklání k názoru, že sloužila k uchovávání svitků. Další záhadou jsou takzvané kolumbijské zlaté sošky, které někteří interpretují jako modely letadel nebo dokonce vesmírných lodí. Ve skutečnosti pravděpodobně představují stylizované zobrazení ptáků, ryb nebo hmyzu, které měly náboženský význam pro předkolumbovské kultury. Podobné příklady můžeme najít po celém světě od údajných starověkých elektrických žárovek zobrazených na egyptských reliéfech, přes záhadné kresby v poušti Nazcea v Peru, které jsou viditelné pouze z výšky, až po megalitické stavby, jako je Stonehenge nebo pyramidy, jejichž přesnost a technologická náročnost vyvolávají otázky o schopnostech jejich stavitelů. Většina těchto záhad má pravděpodobné vysvětlení v rámci našeho současného chápání historie. Antikitérský mechanismus ukazuje, že starověcí Řekové byli technologicky vyspělejší, než jsme si mysleli, ale stále v mezích toho, co lze očekávat od kultury s jejich matematickými a astronomickými znalostmi. Kresby v Nazce mohly být vytvořeny pomocí jednoduchých geometrických metod a provazů. A stavba megalitických struktur, ačkoliv impozantní, je možná s dostatečným množstvím pracovní síly a jednoduchými stroji, jako jsou páky, kladky a rampy. Ale co kdyby některé z těchto záhad opravdu poukazovaly na existenci technologií, které by v dané době neměly existovat? Co kdyby některé z nich byly pozůstatky mnohem starší civilizace, která zanikla dávno před vznikem našich nejstarších písemných záznamů? Problém s touto hypotézou je, že většina těchto záhadných artefaktů je stará nejvýše několik tisíc let, zatímco my hledáme stopy civilizace staré desítky nebo stovky milionů let. Ale možná nám tyto záhady mohou posloužit jako lekce o tom, jak snadno mohou být technologické artefakty nesprávně interpretovány nebo zcela přehlédnuty, pokud nezapadají do našeho očekávání. Věda funguje na základě paradigmat souboru předpokladů, konceptů, hodnot a praktik, které tvoří způsob, jakým vědecká komunita nahlíží na svět. Thomas Kuhn ve své knize Struktura vědeckých revolucí popisuje, jak tato paradigmata určují, jaké otázky jsou považovány za legitimní, jaké metody jsou používány k jejich zodpovězení a dokonce i jaká pozorování jsou považována za relevantní. Pokud současné vědecké paradigma nepředpokládá existenci dávné technologické civilizace, může být obtížné rozpoznat její stopy, i když jsou přímo před námi. Vědci mohou neúmyslně ignorovat nebo odmítnout důkazy, které nezapadají do jejich očekávání, nebo je interpretovat způsobem, který je konzistentní s existujícím paradigmatem. Tento fenomén je znám jako konfirmační zkreslení i tendence hledat, interpretovat a upřednostňovat informace způsobem, který potvrzuje naše existující přesvědčení. Je to přirozená lidská tendence, které se nevyhnou ani vědci. Proto by skutečné stopy dávné civilizace mohly být doslova všude kolem nás, ale my je nevidíme, protože je nehledáme, nebo je interpretujeme jako něco jiného. Například mnoho geologických anomálií, které jsme diskutovali v předchozí kapitole, má standardní vědecká vysvětlení, která nezahrnují inteligentní bytosti. Ale co když jsou některá z těchto vysvětlení nesprávná? Co když jsme slepí k alternativním interpretacím, protože jsme předem vyloučili možnost dávné civilizace? Dalším problémem je, že mnohé potenciální důkazy dávné civilizace by mohly být obtížně rozlišitelné od přírodních jevů. Jak bychom například rozlišili starověký umělý kráter od přírodního impaktního kráteru? Jak bychom poznali, že určitá geochemická anomálie byla způsobena průmyslovou činností a ne přírodním procesem? To je zvláště problematické, pokud by taková civilizace využívala technologie, které se výrazně liší od našich. My hledáme stopy podobné těm, které by zanechala naše vlastní civilizace v kov, beton, plasty, radioaktivitu. Ale co kdyby ta dávná civilizace využívala hlavně organické materiály? Co kdyby jejich technologie byla založena na biologii místo fyziky?
Co kdyby místo stavění měst přetvářely existující ekosystémy způsobem, který by dnes vypadal jako přirozený? Zajímavým příkladem je hypotéza, že některé druhy rostlin nebo zvířat by mohly být výsledkem genetického inženýrství prováděného dávnou civilizací. Například kukuřice, jedna z nejdůležitějších plodin světa, je produktem tisíců let šlechtění z původní divoké trávy teosinte. Rozdíl mezi kukuřicí a teosinte je tak dramatický, že kdyby neexistovaly důkazy o postupném šlechtění, mohli bychom spekulovat o genetické manipulaci. Podobně, některé druhy zvířat vykazují vlastnosti, které se zdají být výhodné pro lidi, ale nevýhodné pro zvíře samotné, jako je například domácí dobytek, který produkuje mnohem více mléka, než jeho telata potřebují. Samozřejmě, víme, že tyto vlastnosti jsou výsledkem tisíců let selektivního chovu prováděného lidmi. Ale co kdyby některé podobné vlastnosti u jiných druhů byly výsledkem genetické manipulace prováděné dávnou civilizací? Dalším zajímavým aspektem je problém datování. Metody, které vědci používají k určení stáří hornin, fosilií a artefaktů, jako je radiokarbonová metoda, mají své limity a předpoklady. Radiokarbonová metoda je například použitelná pouze pro materiály, které obsahují uhlík, a pouze pro období do přibližně 50 000 let. Pro starší období se používají jiné metody, jako je datování pomocí radioaktivního draslíku a argonu, uranu a olova, nebo termoluminiscenční datování. Tyto metody mají také své limity a mohou být ovlivněny různými faktory, jako je kontaminace vzorku, ztráta nebo přidání izotopů v průběhu času, nebo neznámé procesy, které by mohly ovlivnit rychlost radioaktivního rozpadu. Co kdyby některé z předpokladů, na kterých jsou tyto metody založeny, byly nesprávné? Co kdyby dávná civilizace nějakým způsobem manipulovala s izotopickým složením materiálů, což by vedlo k nesprávným datováním? To je samozřejmě vysoce spekulativní a není důvod se domnívat, že radiometrické datování systematicky selhává. Ale ilustruje to, jak obtížné by mohlo být rozpoznat stopy dávné civilizace, pokud by její technologie nebo aktivity nějakým způsobem zasahovaly do procesů, které používáme k rekonstrukci minulosti. Dalším paradoxem je tzv. Fermiho paradox, který se obvykle vztahuje k otázce mimozemských civilizací, ale lze jej aplikovat i na naši situaci. Paradox spočívá v zjevném rozporu mezi vysokou pravděpodobností existence mimozemských civilizací a absencí jakýchkoliv důkazů o jejich existenci. V našem případě by paradox mohl znít takto. Jestliže Země hostila technologickou civilizaci v dávné minulosti, proč nevidíme žádné jasné důkazy její existence? Kde jsou jejich města, jejich umění, jejich technologie? Kde jsou jejich fosilie? Možných odpovědí je několik. Za prvé, jak jsme již diskutovali, geologické procesy by mohly zničit většinu důkazů. Za druhé, pokud by taková civilizace existovala jen krátce nebo byla omezena na malou oblast, pravděpodobnost, že bychom našli její stopy, by byla minimální. Za třetí, pokud by jejich technologie byla odlišná od naší, nemuseli bychom jejich artefakty rozpoznat jako umělé. A za čtvrté, pokud by taková civilizace předvídala svůj zánik, mohla by učinit opatření k odstranění důkazů své existence, ať už z jakéhokoliv důvodu. Tato poslední možnost zní jako science fiction, ale není zcela nepředstavitelná. Představte si civilizaci, která čelí nevyhnutelné katastrofě a uvědomuje si, že nemůže přežít. Mohla by se rozhodnout vyčistit planetu, odstranit všechny stopy své existence, aby umožnila evoluci nové inteligence bez zátěže své vlastní selhavší technologie nebo kultury. Samozřejmě, to vše jsou spekulace bez pevných důkazů. Ale poukazují na to, jak komplexní a fascinující by bylo studium možné dávné civilizace a jak mnoho otázek a paradoxů by takové studium zahrnovalo. Možná nejdůležitějším paradoxem je samotná myšlenka, že by taková civilizace mohla existovat, aniž bychom o ní věděli. Jsme zvyklí myslet na historii jako na lineární příběh pokroku, od primitivních počátků k moderní civilizaci. Myšlenka,
že by tento příběh mohl být cyklický, že by vzestup a pád civilizací mohl být opakujícím se vzorcem v historii Země, je hluboce znepokojující a fascinující zároveň. Když paleontolog Dale Russell v roce 1982 spekuloval o tom, jak by se mohli dinosauři vyvinout, kdyby nevyhynuli, vytvořil hypotetický model takzvaného dinosauroida, inteligentního potomka druhu Trudon formosus. Tento dvounohý tvor s velkým mozkem, protistojnými palci a vzpřímeným postojem by podle Russella mohl vyvinout inteligenci srovnatelnou s lidskou. Jeho vize byla kontroverzní a většina paleontologů ji odmítla jako příliš antropocentrickou. Přesto otevřela fascinující otázku. Mohla se inteligence a technologická civilizace vyvinout na Zemi dříve, než se objevili lidé? Z evolučního hlediska není důvod, proč by se inteligence nemohla vyvinout vícekrát nezávisle na sobě. Ve skutečnosti vidíme mnoho příkladů konvergentní evoluce, kdy podobné adaptace vznikají nezávisle u nepříbuzných druhů v reakci na podobné selekční tlaky. Například oči se vyvinuly nezávisle nejméně 40krát v různých liniích zvířat. Křídla se vyvinula nezávisle u ptáků, netopýrů a hmyzu. A inteligence se vyvinula do určité míry nezávisle u primátů, slonů, delfínů, některých ptáků a dokonce i u hlavonožců, jako jsou chobotnice. Není tedy zcela nepředstavitelné, že by se nějaký druh dinosaurů nebo jiných zvířat žijících v dávné minulosti mohl vyvinout k vysoké inteligenci a možná i vytvořit technologickou civilizaci. Otázkou je, jak by taková civilizace vypadala a jakým směrem by se její technologie mohla ubírat. Naše vlastní technologie je silně formována našimi fyzickými schopnostmi a omezeními. Máme ruce s protistojnými palci, které nám umožňují manipulovat s předměty. Jsme suchozemští tvorové, takže naše dopravní prostředky jsou primárně navrženy pro pohyb po zemi, i když jsme později vyvinuli lodě a letadla. Naše smysly jsou zaměřeny hlavně na viditelné světlo a zvuky určitých frekvencí, což ovlivňuje naše komunikační technologie. Jiný druh by měl jiné fyzické schopnosti a omezení, což by vedlo k vývoji odlišných technologií. Například inteligentní druh s echolokací by mohl vyvinout pokročilé zvukové technologie dříve než optické. Vodní druh by mohl vyvinout sofistikované technologie pro výzkum oceánů, ale možná by měl problémy s kontrolovaným používáním ohně, což je často považováno za klíčový krok v lidském technologickém vývoji. Ale co kdyby taková civilizace existovala desítky nebo stovky milionů let? Jaké extrémní technologie by mohla vyvinout? A jakým směrem by se mohla ubírat? Jednou z možností je, že by taková civilizace mohla dosáhnout takzvaného technologického singulárního bodu, kdyby umělá inteligence překonala lidskou a tempo technologického pokroku by se dramaticky zrychlilo. Někteří futurističtí myslitelé, jako je Ray Kurzweil, předpovídají, že lidstvo dosáhne tohoto bodu v příštích několika desetiletích. Co by se stalo, kdyby dávná civilizace prošla touto singularitou? Možná by vytvořila superinteligentní umělé bytosti, které by pokračovaly v existenci dlouho po vyhynutí svých biologických tvůrců. Tyto bytosti by mohly transformovat svou fyzickou podobu způsoby, které by pro nás byly těžko představitelné. Mohly by se například rozhodnout demontovat celé planety, aby využili jejich materiál k vytvoření obřích výpočetních struktur, takzvaných matrioška mozků, které by obklopovaly hvězdy a využívaly jejich energii. Takové extrémní transformace by po sobě zanechaly jasné stopy, které bychom dnes mohli detekovat. Ale nevidíme žádné důkazy, že by k něčemu takovému došlo v naší sluneční soustavě. To však nevylučuje možnost, že by dávná civilizace mohla dosáhnout pokročilé úrovně technologie, aniž by provedla tak dramatickou transformaci svého prostředí. Jinou možností je, že by dávná civilizace mohla kolonizovat vesmír. S dostatečně pokročilou technologií by mohla vyslat robotické sondy nebo generační lodě k blízkým hvězdným systémům. Možná by dokonce mohla vytvořit samoreprodukující se sondy, které by se rozšířily po celé galaxii. Pokud by taková expanze začala před stovkami milionů let, celá Mléčná dráha by dnes mohla být kolonizována.
To, že nevidíme žádné známky mimozemské inteligence, je dalším aspektem Fermiho paradoxu. Jedno z možných vysvětlení tohoto paradoxu je, že technologické civilizace mají tendenci se sami zničit nebo skolabovat dříve, než mohou kolonizovat vesmír. Možná to byl i osud naší hypotetické dávné pozemské civilizace. Ale možná bychom se měli dívat blíže. Možná existují stopy dávné civilizace na Měsíci, Marsu nebo jiných tělesech sluneční soustavy, které jsme dosud neprozkoumali dostatečně podrobně. Nebo možná některé z anomálních objektů ve sluneční soustavě, jako jsou některé asteroidy s neobvyklými drahami nebo podivnými fyzikálními vlastnostmi, jsou ve skutečnosti dávnými artefakty. V roce 2017 zaznamenali astronomové průlet prvního mezihvězdného objektu naší sluneční soustavou. Objekt nazvaný Oumuamua měl několik neobvyklých vlastností, které vedly některé vědce, včetně harvardského astronoma Aviho Loeba, k navržení možnosti, že by mohlo jít o mimozemskou technologii. I když většina astronomů se přiklání k přírodnímu vysvětlení, Oumuamua nám připomíná, jak obtížné by mohlo být rozpoznat artefakt dávné civilizace, pokud bychom s ním přišli do kontaktu. Možná nejextrémnější možností je, že by dávná civilizace mohla objevit a využít fyzikální zákony nebo fenomény, o kterých my dosud nevíme. Historie vědy nám ukazuje, že naše chápání fyzikálního světa se neustále vyvíjí a že často objevujeme zcela nové aspekty reality, o kterých jsme dříve neměli ani tušení. Před 100 lety jsme neznali kvantovou mechaniku, teorii relativity, strukturu DNA, existenci exoplanet, temnou hmotu nebo temnou energii. Co všechno ještě neznáme dnes? A co by pokročilá civilizace s tisíciletími nebo miliony let vědeckého výzkumu mohla objevit a využít? Mohla by například ovládat gravitaci, manipulovat s prostoročasem nebo dokonce cestovat mezi různými vesmíry, pokud existuje multiverse. Mohla by vytvořit technologie, které by působily jako čistá magie pro nás, stejně jako by náš smartphone působil jako magie pro člověka z doby kamenné. Takové extrémní technologie by mohly být prakticky nedetekovatelné našimi současnými vědeckými metodami, protože bychom nevěděli, na co se dívat, nebo bychom pozorované jevy interpretovali jako přírodní procesy, protože by nesplňovaly naše očekávání o tom, jak by měla vypadat technologie. To nás přivádí k další zajímavé možnosti. Co kdyby dávná civilizace dosáhla takové úrovně pokročilosti, že by se oddělila od fyzického světa, jak ho známe? Co kdyby transcendovala do jiné roviny existence, nebo by se například nahrála do virtuální reality? Tato myšlenka se může zdát jako čistá science fiction, ale některé současné teorie v oblasti umělé inteligence a vědomí naznačují, že by to mohlo být možné. Pokud by vědomí mohlo být odděleno od biologického substrátu a převedeno do jiného média, jako je počítačový systém, pak by civilizace mohla existovat zcela ve virtuálním prostoru, bez potřeby fyzického těla nebo světa. Takový scénář by mohl vysvětlit, proč bychom nenašli žádné fyzické důkazy dávné civilizace. Pokud by přenesla své vědomí do virtuální reality nebo nějaké jiné nefyzické formy existence, nezanechala by po sobě téměř žádné stopy ve fyzickém světě, kromě možná hardwaru, který by tuto virtuální realitu podporoval, a ten by se za miliony let pravděpodobně rozpadl bez stopy. Nebo co kdyby dávná civilizace dosáhla takové úrovně technologického pokroku, že by se rozhodla opustit Zemi nebo dokonce naši sluneční soustavu? Možná kolonizovala jiné hvězdné systémy a Zemi ponechala, aby se vrátila do svého přírodního stavu. Možná cestuje galaxií i v této chvíli, aniž by tušila, že na její domovské planetě vznikla nová inteligence. Samozřejmě, všechny tyto scénáře jsou vysoce spekulativní a nemáme pro ně žádné přímé důkazy. Ale nejsou o nic méně pravděpodobné než mnoho jiných vědeckých spekulací o vzdálené budoucnosti nebo dávné minulosti. A to je podstatou vědecké spekulace, že nám umožňuje zkoumat možnosti, které jsou konzistentní s našimi současnými vědeckými znalostmi, ale jdou za hranice toho, co můžeme přímo pozorovat nebo dokázat. Poskytuje nám to nové perspektivy a někdy nás to vede k novým otázkám a objevům.
V případě hypotézy o dávné pozemské civilizaci nás to nutí zamyslet se nad tím, jak by mohla vypadat civilizace odlišná od naší, jaké technologie by mohla vyvinout, jaké stopy by po sobě zanechala a jak bychom tyto stopy mohli detekovat. Tyto otázky jsou relevantní nejen pro pátrání po důkazech dávné pozemské civilizace, ale také pro pátrání po mimozemských civilizacích, pro předpovídání naší vlastní budoucnosti a pro pochopení role inteligence a technologie ve vývoji vesmíru. V dalších kapitolách se podíváme na to, co by existence dávné civilizace znamenala pro naše chápání nás samých a našeho místa ve vesmíru, a jak by ovlivnila naše názory na budoucnost lidstva. Prozkoumáme také historické a mytologické představy o dávných civilizacích a to, jak se tyto představy vyvíjely v průběhu času. Představte si, že se zítra probudíte a otevřete noviny, jejichž titulní strana hlásá: senzační objev. Na Zemi existovala vyspělá civilizace před 65 miliony let. Článek popisuje nepopiratelné důkazy o technologicky pokročilé společnosti, která vzkvétala v době, kdy po povrchu Země ještě chodili dinosauři. Co by taková zpráva znamenala pro vás osobně? Jak by změnila vaše vnímání světa, lidstva a vaší vlastní existence? Psychologický dopad takového objevu by byl pravděpodobně hluboký a dalekosáhlý. V historii lidstva existovalo několik takzvaných kopernikánských převratů, okamžiků, kdy jsme zjistili, že nejsme tak výjimeční nebo centrální, jak jsme si mysleli. Když Mikuláš Koperník a později Galileo Galilei ukázali, že Země není středem vesmíru, otřásly základy tehdejšího světonázoru. Když Charles Darwin představil teorii evoluce, zpochybnil představu, že lidé byli zvláštním stvořením odděleným od zbytku živočišné říše. A když Sigmund Freud tvrdil, že naše vlastní mysl je do značné míry řízena nevědomými silami, narušil iluzi, že jsme plně racionální a vědomí páni svého osudu. Objev dávné předlidské civilizace by představoval další takový převrat. Zjištění, že nejsme první inteligentní bytosti, které ovládly tuto planetu, by podkopalo jeden z posledních pilířů lidské výjimečnosti, naši jedinečnost jako technologického druhu. Už bychom nebyli první. Nebyli bychom jediní. Byli bychom jen další v řadě. Pro některé lidi by toto zjištění mohlo být traumatické. Mohlo by vyvolat existenciální krizi, pocit ztráty účelu nebo smyslu. Mohlo by zpochybnit náboženské nebo filozofické systémy, které předpokládají zvláštní a jedinečné místo lidstva v řádu věcí. Dokonce by mohlo vést k nihilismu nebo fatalismu, pokud by se ukázalo, že předchozí civilizace zanikla náhle a katastroficky. Pro jiné by to však mohlo být osvobozující. Vědomí, že nejsme sami, a to ani v historii naší vlastní planety, by nás mohlo spojit s širším příběhem inteligence ve vesmíru. Mohlo by nám to dát perspektivu a pokoru. Mohlo by nás to osvobodit od tíhy představy, že naše rozhodnutí jsou pevní svého druhu a že nemáme žádný precedent, z něhož bychom se mohli poučit. A pro lidstvo jako celek by to mohlo znamenat zásadní změnu paradigmatu v našem chápání historie, evoluce a našeho místa ve vesmíru. Museli bychom přepsat učebnice, přehodnotit naše modely vývoje inteligence a technologie a možná i změnit způsob, jakým přemýšlíme o budoucnosti. Jedním z nejdůležitějších aspektů takového objevu by bylo, co by nám mohl říci o našich vlastních šancích na přežití. Pokud by se ukázalo, že předchozí civilizace zanikla v důsledku katastrofy, kterou sama způsobila, jako je změna klimatu, vyčerpání zdrojů nebo jaderná válka, bylo by to varování pro nás. Ukázalo by nám to, že technologické civilizace mohou být křehké a pomíjivé a že naše vlastní existence není zaručena. Na druhou stranu, pokud by se ukázalo, že předchozí civilizace přežila miliony let, než ji ukončila nevyhnutelná přírodní katastrofa, jako je dopad asteroidu nebo sopečná erupce, mohlo by nám to dát naději. Ukázalo by nám to, že dlouhodobé přežití je možné a že s dostatečnou prozíravostí a adaptabilitou bychom mohli překonat i ty největší výzvy. A pokud by se ukázalo, že předchozí civilizace neopustila Zemi kvůli nějaké katastrofě, ale dobrovolně, ať už proto,
že kolonizovala vesmír nebo dosáhla nějaké formy transcendence, otevřelo by to fascinující možnosti pro naši vlastní budoucnost. Ukázalo by nám to cesty, kterými bychom se mohli vydat, cíle, kterých bychom mohli dosáhnout. Ale bez ohledu na to, co bychom se dozvěděli o osudu této hypotetické civilizace, samotný fakt její existence by měl hluboké důsledky pro naše etické uvažování. Pokud by inteligence a technologická civilizace vznikla na Zemi více než jednou, zvýšilo by to pravděpodobnost, že existuje i jinde ve vesmíru. A pokud je inteligence ve vesmíru běžná, pak máme možná větší odpovědnost, než jsme si mysleli. Nejsme jen strážci této planety a jejich druhů, ale možná i nositeli štafety inteligence v našem koutku galaxie. Tato odpovědnost by se vztahovala nejen na naše současné jednání, ale i na dědictví, které zanecháme. Pokud by předchozí civilizace zanechala nějaké zprávy nebo artefakty, které by nám pomohly v našem vývoji, pak možná i my máme odpovědnost zanechat něco pro ty, kteří přijdou po nás, ať už to budou naši vlastní potomci, nebo zcela nový inteligentní druh, který se vyvine poté, co lidstvo zmizí. To nás přivádí k fascinující možnosti mezicivilizační komunikace, předávání znalostí a moudrosti mezi civilizacemi oddělenými miliony let. I když je nepravděpodobné, že by taková komunikace mohla být podrobná nebo rozsáhlá vzhledem k geologickým procesům, které by zničily většinu důkazů, mohla by být možná na nejzákladnější úrovni. Například představte si, že bychom zjistili, že určité hvězdné objekty, jako jsou pulsary, byly uměle upraveny, aby sloužily jako galaktické majáky nebo hodiny, které by přežily miliardy let. Nebo že určité matematické nebo fyzikální konstanty byly zakódovány do struktur, které by odolaly času. Takové objevy by nám mohly poskytnout nejzákladnější formu komunikace s našimi předchůdci. A podobně, my bychom mohli vytvořit dlouhotrvající artefakty nebo zprávy pro budoucí civilizace. Ve skutečnosti už existují projekty, jako je Hodiny dlouhého času, nadace Long Now Foundation, které se pokoušejí vytvořit mechanismy, jež by mohly fungovat a poskytovat informace po tisíce nebo dokonce desítky tisíc let. Možná bychom měli přemýšlet ještě ve větším časovém měřítku a vytvářet artefakty, které by mohly přetrvat miliony let. Ale možná nejdůležitějším aspektem objevu dávné civilizace by bylo, co by nám řekl o lidském vědomí a jeho místě ve vesmíru. Pokud by se inteligence, vědomí a technologická společnost vyvinuly na Zemi více než jednou, naznačovalo by to, že tyto fenomény nejsou náhodné anomálie, ale možná nevyhnutelné výsledky určitých podmínek. Možná, že vědomí, schopnost přemýšlet o sobě a svém místě ve světě, není vzácnou náhodou, ale přirozeným výsledkem evoluce v prostředí, které to umožňuje. Možná, že vesmír sám má tendenci vytvářet struktury stále větší složitosti, včetně biologických systémů, mozků a nakonec vědomých bytostí. Tato myšlenka, kterou někteří filozofové a vědci označují jako panpsychismus nebo kosmický vědomý evolucionismus, navrhuje, že vědomí může být základním aspektem reality, stejně jako hmota nebo energie. A pokud by se ukázalo, že inteligence a vědomí vznikly na Zemi vícekrát nezávisle na sobě, posílilo by to argumenty pro tyto filozofické pozice. Z praktičtějšího hlediska by objev dávné civilizace mohl mít také bezprostřední dopad na naši společnost a kulturu. Mohl by ovlivnit naše politické diskuse o globálních problémech, jako je změna klimatu nebo jaderné odzbrojení, pokud by nám poskytl důkazy o tom, jak podobné problémy řešila nebo neřešila předchozí civilizace. Mohl by ovlivnit naše ekonomické systémy, pokud by nám ukázal alternativní modely využívání zdrojů nebo organizace společnosti. Mohl by ovlivnit naše umění, literaturu a populární kulturu, inspirovat nové příběhy, filmy a hudbu, které by zkoumaly témata opakování historie, mezicivilizačního dialogu a lidské role v širším kosmickém příběhu. A samozřejmě by zásadně změnil vědecký výzkum. Vznikla by nová interdisciplinární oblast studia, kombinující archeologii, paleontologii, geologii, astronomii a mnoho dalších disciplín,
zaměřená na studium této dávné civilizace. Vznikly by nové teorie, nové metody a možná i zcela nové vědecké disciplíny. Ale možná nejhlubším dopadem by bylo, co by takový objev znamenal pro naše chápání času a historie. My lidé máme tendenci myslet v relativně krátkých časových měřítkách. I naše nejdelší historické záznamy sahají jen několik tisíc let do minulosti. Představa civilizace existující před desítkami milionů let by nás nutila uvažovat v mnohem delších časových horizontech. Museli bychom si uvědomit, že historie inteligence na Zemi není jen krátký příběh lidského vzestupu, ale možná dlouhý cyklus vzestupů a pádů různých inteligentních druhů. Museli bychom přemýšlet o tom, co to znamená být jedním článkem v řetězci vědomí, který se táhne hluboko do minulosti a potenciálně daleko do budoucnosti. A možná by nás to vedlo k hlubšímu zamyšlení nad naší vlastní smrtelností a dočasností. Stejně jako jednotlivci musí přijmout, že jsou jen dočasnými bytostmi v mnohem delším příběhu života, možná by i lidstvo jako celek muselo přijmout, že je jen dočasným nositelem pochodně inteligence, která byla předána z rukou jiných a bude předána dalším, ať už našim vlastním potomkům, nebo zcela novému druhu, který teprve vznikne. Tato perspektiva by mohla být jak pokořující, tak povznášející. Pokořující, protože by relativizovala naše úspěchy a naše problémy v kontextu mnohem delšího příběhu. Povznášející, protože by nám dala pocit spojení s něčím větším než jsme my sami, s dědictvím inteligence, které přesahuje jakoukoliv jednotlivou civilizaci nebo druh. Myšlenka dávných, zaniklých civilizací není v lidské kultuře ničím novým. Příběhy o Atlantidě, Lemurii, Mu a dalších ztracených říších se objevují v mýtech a legendách po celém světě. Tyto příběhy často popisují pokročilé společnosti, které dosáhly vysoké úrovně technologie a moudrosti, ale nakonec byly zničeny nějakou katastrofou, obvykle jako trest za svou aroganci nebo morální úpadek. Příběh Atlantidy, jak ho popsal řecký filozof Platón, je možná nejznámějším z těchto mýtů. Podle Platónových dialogů Timeios a Kritias byla Atlantida mocným námořním královstvím, které se nacházelo za Héraklovými sloupy, dnešním Gibraltarským průlivem. Atlantida měla být vyspělou civilizací s impozantními městy, složitým systémem kanálů a technologiemi, které předčily ty v Platónově době. Nakonec však bohové potrestali Atlanťany za jejich morální úpadek a celý ostrov se během jediného dne a noci potopil do moře. Archeologové a historici obecně považují Atlantidu za fiktivní, i když někteří navrhli, že Platónův příběh mohl být inspirován skutečnými událostmi, jako bylo zničení minojské civilizace na Krétě výbuchem sopky na ostrově Téra kolem roku 1600 před naším letopočtem. Podobné mýty existují v mnoha kulturách. Hinduistická tradice hovoří o cyklech civilizací, takzvaných jugách, kde zlatý věk vystřídá postupný úpadek, po němž následuje zničení a obnovení světa. Majská kosmologie také popisuje opakující se cykly stvoření a zničení. A biblická povodeň odráží podobné představy o bohem seslaném zničení zkaženého světa, které se objevují v mezopotámském eposu o Gilgamešovi a mnoha dalších kulturách po celém světě. Tyto mýty odrážejí lidskou tendenci představovat si, že před námi existovaly jiné, možná vyspělejší společnosti, které nějakým způsobem zmizely. Možná to odráží naše podvědomé pochopení cyklické povahy vzestupu a pádu civilizací, které pozorujeme i v zaznamenané historii. Skutečná historie lidstva je plná příkladů kdysi mocných a pokročilých společností, které zanikly nebo upadly do zapomnění. Starověká Mezopotámie, Egypt, indická civilizace v údolí Indu, Mejové, Aztékové, Římská říše, všechny tyto společnosti dosáhly pozoruhodné úrovně technologické a kulturní sofistikovanosti, ale nakonec zanikly nebo byly drasticky transformovány. Příčiny těchto kolapsů jsou různé a často komplexní. Některé civilizace byly zničeny vnějšími silami, jako jsou invaze nebo přírodní katastrofy. Jiné skolabovaly z vnitřních důvodů, jako je přelidnění, vyčerpání zdrojů, změna klimatu, politická nestabilita nebo kombinace těchto faktorů.
Například majská civilizace, která vybudovala impozantní města a vyvinula pokročilé znalosti matematiky a astronomie, začala upadat kolem 9. století našeho letopočtu. Vědci se domnívají, že tento úpadek byl způsoben kombinací faktorů, včetně sucha, přelidnění, vyčerpání půdy, politické nestability a možná i invazí. Podobně Římská říše, jedna z nejmocnějších a nejdéle trvajících civilizací v lidské historii, nakonec padla v důsledku kombinace vnitřních problémů, jako byla politická korupce a ekonomická nestabilita, a vnějších tlaků, jako byly invaze barbarských kmenů. Tyto historické příklady nám poskytují cenné lekce o křehkosti civilizací, a to i těch, které se zdají být na vrcholu své moci. Ukazují nám, že žádná společnost není imunní vůči kolapsu a že kombinace vnitřních slabostí a vnějších tlaků může přivést i ty nejsilnější civilizace k pádu. Ale existují také příklady společností, které se dokázaly adaptovat a přežít po tisíce let, i když se výrazně změnily. Čínská civilizace trvá prakticky nepřetržitě více než 4000 let, přestože prošla mnoha transformacemi a dynastickými změnami. Podobně indická civilizace, navzdory mnoha invazím a politickým změnám, udržuje určitou kulturní kontinuitu již tisíce let. Co tyto přetrvávající civilizace odlišuje od těch, které skolabovaly? Jedním z klíčových faktorů se zdá být adaptabilita, schopnost změnit se a přizpůsobit novým výzvám a podmínkám. Dalším faktorem je diverzita a redundance, jak v materiálních zdrojích, tak v sociálních a politických strukturách, což poskytuje větší odolnost vůči šokům. Pokud bychom tyto lekce aplikovali na naši hypotetickou dávnou předlidskou civilizaci, mohli bychom spekulovat o jejím osudu. Pokud by dosáhla globálního rozšíření a vysoké úrovně technologické sofistikovanosti, ale nedokázala se adaptovat na nějakou velkou výzvu, mohla by skolabovat relativně rychle. Na druhou stranu, pokud by byla adaptabilní a robustní, mohla by přetrvat dlouhou dobu, možná dokonce miliony let, než by ji nakonec ukončila nějaká katastrofa, kterou nemohla předvídat nebo ovlivnit. Po kolapsu civilizace často následuje období úpadku nebo temný věk, kdy se ztrácejí znalosti a technologie, populace klesá a společnost se stává méně komplexní. Vidíme to například v evropském středověku po pádu západořímské říše, nebo v takzvaném temném období v Řecku po kolapsu mykénské civilizace. Během těchto temných období mohou být některé znalosti a technologie zcela ztraceny. Například technika výroby římského betonu, který byl trvanlivější než mnoho moderních betonů, byla ztracena po pádu římské říše a znovu objevena až v moderní době. Podobně starověcí Řekové měli pokročilé znalosti geometrie a mechaniky, které musely být v Evropě znovu objeveny během renesance. Někdy jsou tyto ztracené znalosti uchovány v fragmentech, které přežívají jako součást náboženských textů nebo lidových zvyků, aniž by lidé plně chápali jejich původní kontext nebo význam. Například některé starověké astronomické znalosti byly uchovány v astrologických systémech a některé lékařské znalosti v lidových léčitelských tradicích. To nás přivádí k zajímavé myšlence. Co kdyby některé aspekty naší vlastní kultury a znalostí byly ve skutečnosti fragmenty nebo ozvěny dávné předlidské civilizace? Co kdyby některé z našich nejstarších mýtů, symbolů nebo konceptů byly ve skutečnosti vzdálenými odrazy něčeho, co existovalo před desítkami milionů let? Samozřejmě, tato myšlenka je vysoce spekulativní a nemáme pro ni žádné důkazy. Ale ilustruje, jak obtížné by bylo rozpoznat kulturní vliv civilizace, která existovala tak dávno před námi, zvláště pokud by tyto vlivy byly zprostředkovány přes mnoho mezikroků a transformací. Další zajímavou otázkou je, jak by archeologové nebo paleontologové z nějaké budoucí civilizace, možná existující desítky milionů let po nás, interpretovali naše pozůstatky. Co by dokázali odhalit o naší společnosti, technologii a kultuře z fragmentů, které by přežily tak dlouhou dobu? Představte si paleontologa ze vzdálené budoucnosti, který objeví skamenělý otisk smartphonu nebo klávesnice.
Bez jakéhokoliv kontextu nebo pochopení digitální technologie by mohl interpretovat tyto předměty jako ozdobné artefakty nebo náboženské symboly. Podobně by mohl interpretovat pozůstatky našich dálnic jako rituální cesty, nebo zbytky našich měst jako přirozené geologické formace. To nás přivádí zpět k problému, jak bychom my sami mohli rozpoznat stopy dávné civilizace. Možná jsou některé z nevysvětlených geologických nebo paleontologických jevů, které pozorujeme, ve skutečnosti pozůstatky inteligentní aktivity, ale my je interpretujeme jako přírodní fenomény, protože nemáme kontext nebo konceptuální rámec pro jejich správné pochopení. Například, co kdybychom objevili, že určité geologické formace vykazují pravidelnost nebo symetrii, která se zdá být nepravděpodobným výsledkem přírodních procesů? Nebo co kdybychom zjistili, že určité druhy organismů vykazují genetické modifikace, které se zdají být příliš komplexní nebo cílené na to, aby byly výsledkem přirozené evoluce? V obou případech by naše první reakce pravděpodobně byla hledat přírodní vysvětlení. A teprve pokud by všechna taková vysvětlení selhala, bychom možná začali uvažovat o možnosti umělého původu. A i pak by mnoho vědců zůstalo skeptických, protože hypotéza o dávné civilizaci je tak radikální a jde proti našim základním předpokladům o historii Země. Toto je klasický příklad toho, co filozof vědy Thomas Kuhn nazval paradigmatickou slepotou. V rámci určitého vědeckého paradigmatu nebo světonázoru jsou některé otázky nebo hypotézy považovány za nelegitimní nebo absurdní a důkazy, které je podporují, mohou být ignorovány nebo reinterpretovány, aby odpovídaly existujícímu paradigmatu. Možná je naše neschopnost najít důkazy dávné civilizace částečně výsledkem takové paradigmatické slepoty. Možná nehledáme správné věci, nebo možná je interpretujeme nesprávným způsobem, protože jsme předem vyloučili možnost, že by taková civilizace mohla existovat. Ale věda se vyvíjí a paradigmata se mění. Možná jednoho dne nový objev nebo nová perspektiva otevře naše oči k možnosti, že nejsme první a že historie inteligence na Zemi je mnohem delší a složitější, než jsme si kdy mysleli. Stojíme na pobřeží věčnosti, vzuny času neúnavně narážejí na břeh přítomnosti a za námi se rozprostírá nekonečná pláž minulosti. Jejíž obrysy se ztrácejí v můze zapomnění. Každé zrnko písku pod našima nohama je okamžikem, který byl a už není, svědectvím něčeho, co existovalo a zanechalo stopu, jakkoliv nepatrnou, v příběhu naší planety. Po celou dobu našeho zkoumání jsme se ptali, jsme pevní? Jsme jediní? Nebo jsme jen poslední kapitolou v dlouhé knize Inteligence na Zemi, kapitolou, která možná ani nebude poslední? Nemůžeme s jistotou odpovědět. To je možná frustrující, ale zároveň to odráží podstatu vědeckého poznání, které je vždy provizorní, vždy otevřené revizi ve světle nových důkazů. Siluriánská hypotéza zůstává hypotézou, spekulací založenou na úvahách o tom, co by mohlo být, nikoliv na pevných důkazech toho, co bylo. Ale i jako spekulace má svou hodnotu. Nutí nás přemýšlet o dlouhých časových obdobích, o pomíjivosti civilizací, o našem místě v širším příběhu života na Zemi a možná i ve vesmíru. A především nám připomíná, jak málo toho víme o dávné minulosti naší planety a jak mnoho toho ještě zbývá objevit. Existence dávné, předlidské civilizace je krajní možností, která není podporována žádnými přesvědčivými důkazy. Ale samo zkoumání této možnosti je cenným cvičením, které nám pomáhá uvědomit si, jak by mohly vypadat důkazy takové civilizace, jak bychom je mohli detekovat a jak by mohly být ovlivněny geologickými procesy a časem. Tento myšlenkový experiment nám také pomáhá uvědomit si, jak křehké a pomíjivé jsou naše vlastní civilizační úspěchy. Města, která budujeme, technologie, které vyvíjíme, umění, které tvoříme, vše to jednoho dne zmizí, rozpadne se na prach a bude pohlceno neúprosným pochodem geologického času. To, co po nás zůstane, bude jen tenká vrstva sedimentů s neobvyklým chemickým složením, několik fosilií a možná pár radioaktivních izotopů, které budou postupně slábnout,
jak budou miliony let plynout. Je to pokořující myšlenka, ale také osvobozující. Osvobozuje nás od iluze trvalosti a důležitosti, která často zatěžuje naše životy a společnosti. Připomíná nám, že jsme jen dočasnými obyvateli této planety, jen krátkým momentem v její dlouhé historii. Ale zároveň nám dává pocit spojení s něčím větším, než jsme my sami. Jsme součástí dlouhého řetězu života, který se táhne 3,5 miliardy let do minulosti a bude pokračovat dlouho po nás. Jsme nositeli vědomí, schopnosti přemýšlet o sobě a svém místě ve vesmíru, schopnosti, která možná existovala před námi a bude existovat i po nás. A možná, právě teď, když se díváme na hvězdy a přemýšlíme o naší minulosti a budoucnosti, někde jinde ve vesmíru jiná inteligentní bytost dělá totéž. Možná, že vědomí a inteligence nejsou vzácnými náhodami, ale nevyhnutelnými výsledky vývoje vesmíru, který má tendenci vytvářet stále větší složitost a organizaci. Tato myšlenka, že nejsme sami, a to ani v historii naší vlastní planety, může být jak znepokojující, tak útěšná. Znepokojující, protože narušuje naši představu o vlastní výjimečnosti a jedinečnosti. Útěšná, protože nám dává pocit kontinuity a účelu, který přesahuje naše individuální životy i existenci našeho druhu. Pokud by dávná civilizace existovala, co by nám chtěla říci? Jakou zprávu by nám chtěla zanechat přes propast času? Možná by nás chtěla varovat před chybami, které vedou k zániku. Možná by nás chtěla povzbudit v naší cestě ke hvězdám. Nebo možná by nám chtěla jen říci, byli jsme zde, existovali jsme, milovali jsme, tépěli jsme, snili jsme, stejně jako vy. A teď je řada na vás. A stejně tak, co bychom my chtěli říci těm, kteří přijdou po nás, ať už to budou naši vlastní vzdálení potomci, nebo zcela nový inteligentní druh, který se vyvine poté, co lidstvo zmizí? Jaké poselství bychom jim chtěli zanechat? Možná bychom jim chtěli říci o našich úspěších a selháních, o našich nadějích a obavách, o našem pochopení vesmíru a našeho místa v něm. Možná bychom jim chtěli předat moudrost, kterou jsme těžce získali během naší existence. Nebo možná bychom jim chtěli jen říci, byli jsme zde, existovali jsme, a nyní je řada na vás. Tato mezicivilizační komunikace, toto předávání pochodně vědomí a porozumění, je fascinující myšlenkou. I když by byla obtížná nebo nemožná v doslovném smyslu kvůli propasti času a geologickým procesům, které by zničily většinu důkazů, symbolicky představuje kontinuitu inteligence a vědomí, která může přesahovat jednotlivé civilizace nebo druhy. Představte si na okamžik, že jste poslední člověk na Zemi. Všichni ostatní jsou pryč a vy víte, že i vy brzy zemřete. Co byste chtěli zanechat pro ty, kteří možná jednoho dne najdou stopy naší existence? Jaké poselství byste jim chtěli předat? Možná by to bylo něco jednoduchého, jako byli jsme zde, mysleli jsme, cítili jsme, milovali jsme. Možná by to bylo varování o chybách, které jsme udělali, o tom, jak jsme poškodili naši planetu a ohrozili náš vlastní druh. Nebo možná by to byla naděje, že ti, kteří přijdou po nás, se poučí z našich chyb a dosáhnou něčeho lepšího. V určitém smyslu již takové poselství vytváříme. Každý artefakt, který vyrábíme, každá stopa, kterou zanecháváme v geologickém záznamu, každá změna, kterou provádíme na naší planetě, je součástí tohoto poselství. Otázkou je, co toto poselství říká o nás a co si z něj budoucí inteligentní bytosti, ať už lidské nebo ne, vezmou. Budou nás vidět jako druh, který byl natolik zaujatý svým krátkodobým prospěchem, že ignoroval dlouhodobé následky svých činů? Nebo jako druh, který se nakonec naučil žít v harmonii s planetou, která je jeho domovem? Budou nás vidět jako druh, který se zničil vlastní rukou, nebo jako druh, který překonal své vlastní limity a vydal se ke hvězdám? To je na nás. My píšeme tento příběh, tuto kapitolu v dlouhé knize života na Zemi.
A i když naše kapitola bude jednoho dne uzavřena, kniha bude pokračovat. Život bude pokračovat. A možná i inteligence a vědomí budou pokračovat v nějaké formě, kterou si nyní ani nedokážeme představit. A tak, jak stojíme na pobřeží věčnosti a díváme se na nekončící oceán času, můžeme pocítit jak pokoru, tak úžas. Pokoru nad naší vlastní malostí a pomíjivostí. Úžas nad velikostí a tajemstvím vesmíru, jehož jsme součástí. Jsme pevní inteligentní bytosti, které obývaly tuto planetu? Nevíme. Ale možná to ani není ta nejdůležitější otázka. Možná důležitější je, co děláme s inteligencí a vědomím, které máme, jak je používáme, co s nimi vytváříme a co po sobě zanecháme. Protože jednoho dne, ať už za 1000 let, 1 000 000 let nebo miliardu let, možná jiná inteligentní bytost bude stát na podobném pobřeží, dívat se na podobný oceán a ptát se podobných otázek. A možná, jen možná, bude myslet na nás, tak jako my nyní myslíme na ty, kteří možná byli před námi. A v tom tichu po odpovědi, v tom prostoru mezi otázkou a porozuměním, v tom okamžiku úžasu a zvědavosti, možná najdeme nejhlubší spojení se všemi bytostmi, které kdy byly a které teprve budou. Protože v konečném důsledku, ať už jsme pevní nebo ne, jsme součástí něčeho většího než my sami. Jsme součástí příběhu vesmíru, který poznává sám sebe prostřednictvím bytostí, jako jsme my, bytostí schopných klást otázky, hledat odpovědi a žasnout nad tajemstvím existence. A to je možná to nejdůležitější poselství, které bychom mohli zanechat těm, kteří přijdou po nás. Ptejte se, zkoumejte, divte se, protože v těchto aktech leží esence toho, co znamená být vědomou bytostí ve vesmíru plném záhad. Siluriánská hypotéza zůstává nezodpovězenou otázkou, výzvou našemu chápání minulosti a možná i budoucnosti. Ale i když nikdy nenajdeme definitivní odpověď, samo kladení této otázky nás obohacuje, rozšiřuje naši perspektivu a připomíná nám, jak málo toho víme a jak mnoho toho ještě zbývá objevit. A tak, když opouštíme tuto úvahu o možnosti dávné, předlidské civilizace, neodcházíme s definitivní odpovědí, ale s hlubším pocitem zvědavosti a úžasu nad tajemstvím času, historie a našeho místa v příběhu života na Zemi. Možná jednoho dne najdeme důkaz, který nám poskytne jasnou odpověď. Možná objevíme artefakt nebo geologickou anomálii, která bude jednoznačně poukazovat na existenci dávné technologické civilizace. Nebo možná najdeme důkaz, který tuto hypotézu definitivně vyvrátí. Ale do té doby zůstává tato otázka otevřená, jako okno do světa možností, jako výzva našemu chápání a představivosti. A v tom spočívá její hodnota, její přitažlivost, její schopnost inspirovat a provokovat. Pokud jste dočetli až sem, děkujeme vám za vaši pozornost a zvědavost. Doufáme, že tato úvaha podnítila vaše vlastní myšlenky a otázky o minulosti a budoucnosti naší planety a našeho druhu. A pokud vás tato témata zajímají, nezapomeňte se přihlásit k odběru našeho kanálu, kde pravidelně zkoumáme podobné fascinující otázky na hranicích vědy, filozofie a lidské představivosti. Protože v konečném důsledku, ať už jsme pevní nebo ne, jsme všichni průzkumníky, kteří se společně plavíme po nekonečném oceánu poznání, hledajíce břehy dosud neobjevených zemí pravdy a porozumění. A na této cestě není důležitý jen cíl, ale i samotná cesta, proces objevování, sdílení a žasnutí nad tajemstvím existence. Tak ať už vaše cesta vede kamkoliv, ať už vaše otázky najdou odpovědi nebo ne, přejeme vám jasnou mysl, otevřené srdce a noutuchající zvědavost. Protože to jsou možná ty nejcennější vlastnosti, které nás odlišují jako druh a které nám umožňují nejen přežít, ale i prosperovat v tomto podivuhodném a tajemném vesmíru, který nazýváme domovem.